Ivana k tomu přikurtuj. A ho víš, že ti máš pěkný počasí. Úžasný. Tam to nebude mnoha, vole. Nám začíná další mistrovství utkání Malšovic. Jsem čekal, že mi přineseš. Máš úvazky. Budeš metra půl na dvě škole. Ne, vy máš čím z klobásu, říkal Ivan. Čau. Čau, kluci. To se mnou drží, ty vole. Čus. Neříkej, že to máš slobodu. Čau. Čtenis. Ne, skočil. Ty do... To je rýžování, nebo ty do... Do té doby, co se dá na golf, ty vole, víš co? Do té doby ho pol... Jo, jo. Tak je stav. Je, záleze na druhé straně. Ne, tady by měl být. Nevidím. To je celý víč. Tady. Vláďo? Ty jsou 11. Cože? Ty jsou 11, 10, 11, nemají jich nic. No, nemají. Oni pejí nějak, či pejí, měli čas. Hej, pojď ještě! Ty musíš trefit, ale pojď, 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 ne, není za něj. Ne, on je po práci. On je po noci. Tom nebude 14 dní. Pojď, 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 p
Kofi je tam. Kofi tam je. No jasně. Já se zeptal, jestli tam bude, říkal, že ne. Ale ty ani nevíš, kam je to natočený. Jo. Víš, co by bylo dobrý, kdyby to pracovalo nějaký trubce, že vlastně bys to mohl. Musíš udělat všechno. No, já vím, já tomu rozumím. Co si neudělám, to nemám. Pěkně mu přihrál. Na fotbal nemůže, Hej, posuňte se tam, to na jednoho. Koukej, co to děláš, že teď jdeme, sobotu to počínáme. Gol. Je zahraničí. Na dovolení. No určitě na dovolení. Tě. Má málo práce, ale tak si to dovolení. No jo. Kuba. A ještě ta úprava, jak jsi to přinesl. Je vidět, že si tý komise rozhodčí považuješ. No jo, ale to je podle.
po třech letech. Ty jsi se šel uklidnit. A říkám vám příklad v jedný. Příští týden se jsi zase obnovený nebo ne? Příští zápas, Vášení se bolí. To bude, no, to bude celý. Od půl jedenácti v sobotu. Já budu něco pro posledný. Březina všechno hraje. Ještě rád, pojď tam! Tlak, ještě rád! Výborně, dobrý svah. Sádaný! Vymuji! Hraj, hraj! Škoda, posun to! Hraj, sám, sám, sám! Sám, no, sám! Práskej, vole! Dana, dana! Ještě o Vánocích, tyjo. Proč mu nezavoláš, když s ním potřebuješ mluvit? Jak ho, na co? Jako potřebuji tak všichni volám, až ještě nevidím, až ještě vidím takovým zvedlema. Mu ani nezavoláš, tyjo. Že se to nebude vydat na tenhle týden. Na příští týden to potřebuji. To jsem tak jako teďko, protože je dobré stražený od 20. Mě to je dlouho, když to je tím přidávají zase valory, že vlastně oni přijdou ten test. To vás zajímá, Oni pošle v obce život dřeli, jak to vás nezajímá. Jako s Rubem přihazují vidlema. Nemůžu za fotbal, byl tam Ruben. Byl tam. Ten nechválí, ten nám žere. Ve středu přišel, říkám, Pavle, já odcházím. Říkám, přijď ve čtvrtek po 10. hodině. Jo. Ve čtvrt na 9 už klepal. Říkám, ty vole, můžu já si dělat tohle to přípravu. Ty vole. Brzda, dobře zákrok. Ja, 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 ja,
Brzda. Dobře brzda. Ty vole. Ještě, že má ty nohy, on ruce nepotřeboval, nohy super. Lůvčí byla noha jako kráva. A slezli jsme tady pod Jelůvčí. Jaká bydlí Spilka, vím? Bydlí Honzo, no jasné, já vím. Krásný, čistý. Tam nahoře jsem viděl ani nějaký. Většinou to bývá v obrázku. Tady přijdeš na hodu a přijdeš na hodu a máte tam nahoře zahrádek a už to tam prostýká. Když jsme byli v těch dušníkách, to bylo mlíko, tyjo. Tady pochválit. No. Ty vole. Dobře. Jak mě to chytnul? Který by to přihrál, vole. Bacha za tebou, ještě za tebou. Viděl, Máro, kapitán, pravá ruka. Máme.
Neměli nohou, měli tělem do toho. Ještě jí zvedal, si málem kolenem by byl zubit, jo. Je svobodnej. Už mám hezkou sobotu. Jo. Hlavně je to neři... Na fotbale odpoledne jdu do Mikuláš. Na posudek, no. Večer ke kámošovi. Na pokr. Zapařit. Na pokr zase ještě. Ale když se vrátí, tak to hlavně neříkej, že to bylo hezký, ty. Když se vrátí, tak to neříkej, že to bylo hezký. No. Dobře to udělal. No ale dobře, on to takhle hraje, ale ten. No ale musel by volet, kdyby ho nenechal, vole, vyšikol. Malý šumu to. Tady Růža moc nepomáhá. Ne, Růža se nevrací, no. Ale ten Kubeš to zahraje dobře. Bál bych se. No ale viděl jsi tu hru. Poslouchej, ten Leverkusen teďka vyhrál, ale byl horší. Jednoznačně, viděl jsi to? Neviděl jsem celý zápas, viděl jsem, řekl třeba půlku zápasu. Tyvo, to ten Kolín, co neproměnil. A přesně ten Diaby a ten ping-pong, tyvo, tak to jsou frajeři, ten Holandián a ten Diaby, to jsou borci, tyvo. To říkám Lopsa. Byl jsi tam? Co? Nebyl tam to. Vladíku, ale oni to hodně omladili, ty Křešice, ne? Mně to připadá, že jsou to mladí kluci hodně, ty. Hráli dobře, když od kluci tam vydávali goly. Jo. Tak oni víš ze zádu spíš, aby nedostali góla. Jsou moje.
teď to Venda bude kočit, ano. Na to, že pískáš, ty jo, bys to měl vědět, jo. Tam to neví ještě mladej. No, to on přijde časem na to. No. Oni to mají dneska jináč. Teď už, pojďte už, vole, moc mluváme. Vazí baterku.
červený. Ale dne na bylo nabito 50. Jak je zima? No. Já se potom podívám, kolik tam je. Jo? 28. To je dobrá standarda, Jardo, viď? No, ale to bylo vidět, že ho chce faulovat, to je zbytečně do něj šel tento typ. Jerry. Ale on, no, že se ho pískal, tak vím, že on takové, on ho někdo sundá, a on pak má 10 minut čeká, tohle to bylo vidět, že po něm jde. Třeba se bál, aby se kolem něho neotočil, víš co? Ne, to bylo, to jsi do něj šel úmyslně. Brzda. To je divadlo. To vystačí. No to vydrží. To dáme tam. To dáme dovnitř. Hey, put on the hood.
Pěkná rána, ty krásy. Pěkná rána. Vystřelí na bránu dva góly. Ale i v těch dušníkách to měli, to samé. Fakt, ta úspěšnost jejich je, to si nepochopí. No, hosté, viď? Někde se to sejde, no, že prostě. Nic pro to, jenom si tam, jenom mu to spadlo na hlavu, krásně. Jo, v každém případě. Ale roh byl kopnul tady nádherný, ty byl. A chyba golmana zase. Ale ten jejich trenér říká, 15 na, jako aby hráli na těsno, oni ho tam nechají normálně jít, on tam si prošel, jenom se k tomu došel, ty byl. No, to nebylo ani v běhu, když to asi došel ve svým podstatě. Co schání? Já jsem říkal do půlčasu v pohodě. Čau.
Jo, že jo, zaklepej. Každý druhý si zaklepej. Sluša, Sluša, ty lajna. Pozor na nábeh. Ještě můžeš do ruky přece, ne, tam. Jo, jasný, jo, mocný, jo, začala to, no. Největší jistota. Obránce o něm nevěděl vůbec, že tam je. Největší jistota, ne. Přeruší, že máš balón. Na Ladíku to je dobrý, to si nemusel. Nafotil, ne, natočil.
stačí, vole. Jo, a stačí až zítra. Dobrý kástup, tam jel 30 metrů, ty vole. No já nejsem doma, já jsem tam... Mošovicích na fotbale a bára. To jsme mohli v kabinách dobít. Hele, tak já jí tam pošlu to, až přijedu domů, já jim před 12. Jo, dobrý, tak jo, zatím, čus. To jo. Měl bys jim poradit. To spálit. No uvidím, když to nebude vypadat nic. To byly černý, když jsem tam byl na první vodce. Polčas. Zatím. Ale že to. Takže si to máš nahoře, jo? A pak si to chceš tak... Nebo